Matyáši? Ježišmarja Malákinská, co tady děláš? Pracuju ode dneška. A víš, že mám tady trošku deja vu? Zase ta malá urvaná holka. Chci se ti omluvit za mámu. V mých očích není tvůj otec nic víc než obyčejný sprostý vrah. Já si myslím, že jsi nafoukaný. Že máš pocit, že jsi nad mnou převzal nějakou záštitu. A že si myslíš, že je hrozně vtipný, když mě budeš školit. Jako za starých dobrých časů, ale není to vtipný. A žádný starý dobrý časy nejsou. A dceru mi šikalovat nebudeš! Proč jsi není takovej? No dovol. Já se vsadím, že ona to takhle určitě nevnímá. Hlavně, že je s tím sekirováním úplně v pohodě, viď? Kráčo, dobrá práce. Chci jenom říct, že to vždycky byla milá hodná holka. Jo, ale kdy prosím tebe, já myslím, že to vždycky byl malej užvaný kráce. Mě čeká pacient a krásná sestřička, která tobě může být ukradená. Pořád nějak nechápu, proč to řešíš. Nevím, tak známe se dlouho a přišlo mi, že... Jsem furt malá holka, ty mě musíš pomoct. Ne. Jo, možná. Chtěl jsem tě pomoct. Já fakt nepotřebuju pomoct. Já si poradím sama, ale děkuju za starost. Co? Rozhodně o něj zkusím zaujímat. Jde o to, že nevím, jak mám matému říct, že jsem s ním těhotná. Cože? Mezi náma nic není a to chyba. Prostě to nepřeskočilo. Ale tak v prvním trimestru to asi není úplně ještě znát. Co? Promiň, já myslím, že ještě není správný čas. Jako ať se v něm děje cokoliv, tak by se měl profackovat a kvůli tomu dítě se začít chovat jako dospělej. Jsem netušila, že to je takový blbec. Myslím, že to musíme zastavit. Takhle to dál nejde. Nezlob se.